Dobrý den, jmenuji se Petr Šesták a zabývám se výtvarným environmentálním uměním a tvorbou. Rád bych vás poprosil o pomoc a spolupráci při vydání překladu pozoruhodné knihy, která se jmenuje Dialogy umění a přírody a kterou napsal skvělý kanadský spisovatel, lektor a kritik John K. Grant. Kniha nese podtitul Rozhovory s environmentálními umělci. Ti byli vybráni ze Severní Ameriky a západní Evropy a již od 60. let se věnují tvorbě a práci v přírodě a s přírodou, věnují se ekologii, permakultuře, environmentu. Jejich tvorba a názory jsou velice různorodé. Někteří se věnují soše, instalacím a objektům, někteří používají přírodní materiály, jako je listí, dřevo, kamení, někteří dělají malé a intimní objekty, někteří dělají rozsáhlé pozemní kresby, které jsou vidět jenom z letadla, někteří používají živé stromy, někteří používají živly, nechávají usazovat pigment řek, či používají vítr. Jedna z autorek dělá sochy z hnoje, jiná vytváří rozsáhlé nové podmořské ekosystémy z odpadního popílku. Jeden z autorů celý život chodí a jeho uměním je chůze. Věřím, že se vám kniha bude moc líbit a děkuji vám za podporu. Naschledanou.